ignoruj narcistu. Nedávej mu žádnou pozornost, neodpovídej na jeho telefonáty, zprávy ani e-maily. Nesleduj ho na sociálních sítích. Neotvírej jeho zprávy. Žádná pozornost, žádná energie, žádná péče, žádný zájem. Tímto způsobem ho doslova přivedeš k šílenství. Pokud ho z nějakého důvodu nemůžeš úplně ignorovat, neber nic z toho, co říká nebo dělá vážně. Měj k tomu úplně chladný přístup. Tímto nastavením poukážeš na fakt, že máš před sebou emocionálně nezralého člověka, který se chová jako rozmazlený spratek, ale tvrdí, že je dospělý. On to ví, ty už to také víš. Když ho ignoruješ, dáváš mu tím silnou ránu. Chudáček narcista nemůže tě ovládat a manipulovat a tím pádem on prohrává. Narcista doslova žije z pozornosti, krmí se tvou energií, reakcemi a emocemi. Každá tvá reakce na jeho manipulace, ať už je to, že jsi rozlobená, nebo se pokusíš vysvětlit svůj názor, postoj, nebo pohled na danou situaci, poskytuje mu přesně to, po čem tolik prahne. Klíčový krok proto spočívá v tom, že začneš jeho pokusy o drama a manipulaci jednoduše ignorovat. Dennodenně narcista dělá věci, o kterých ví, že tě vyvedou z míry. Má na to talent, ví, kam přesně rýpnout. Sleduje tvou reakci, která ho pohání dál. Ale proč to dělá? Vše, co narcista ve svém životě hledá, je neustálý přísun narcistické potravy. Jedním ze způsobů, jak mu tento přísun poskytuješ, jak ho krmíš, je právě tvá reakce na jeho provokace. Líbí se mu, že tě vyprovokuje, až nakonec ztratíš svůj klid nebo uděláš něco, co bys normálně neudělala. A tím se vzdáváš své síly. Narcista přesně ví, jak tě dostat do stavu podráždění či zoufalství a když k tomu dojde, živíš ho svými emocemi. Když tě narcista provokuje, zastav se na chvíli a zeptej se sama sebe. Co se vlastně stane, pokud na to zareaguji? Co se stane, pokud se nechám stáhnout do konfliktu? Co se stane, pokud se nechám vyprovokovat? A nakonec se rozhodni, že nebudeš reagovat, aby si zachovala svůj klid a pohodu.